ale my tu žijeme, no. Dobrý den, jak se máte? Až máš po pitvě. Co se tam má břink a říz? Jájo. Air Force Station, Hortata. Jsem na Hortatu. Jistě. Takže za jedna, točky. Točky jako Eliška do skály. Ty krásu. Musíš na proužek dát, rozumíš? Ty krásu, jeď pomalu, se poblíju. Tak se těším na ten kostel. Já se teda nepoblíju, ale nechci skočit v pankejtu, pane má. Kopuly moc natáčej, nebo přijdu chorofilaci a ukážou nám začít toho loket. Krásu. Jdem. Jsme dobili vrcholu. Na chvilku budem na sever, na chvilku na jih. Tak teď na sever. A na jich. Jsou nějaký políčka. Tak. Něco si přeji a zazvu. Hlavně ne jako na Americe na Hagena. Aby jsme byli pořád zdraví a krásní. Jak to dlouho zní. To musí být normálně slyšet až dolů do té vesničky. Já si myslím, že ono slyšet nezví, už nezví. Koukám asi jaká je Antar, viď? Já vůbec nejsem totiž na tom videu. Protože jsem takový bubák. No. Tak, kamarádi. Dneska polezeme na Miloše. Mělo to být údajně jako pláž zamilovaných. Takže to je přesně pro nás. A podle toho, že jsme tady asi tak čtvrt hodiny jezdili, než jsme zaparkovali, tak to bude masakroz. Myslím si, že to budou bobří tlupy. Takže jdeme na bobří stusku. Mačkni to. Máme tak prvních 100 metrů za sebou. Tadyhle dole bazenky. Prostě jaká pohoda. Trošku to se mnou šplouchá tady. Haló. Já tě nevidím, už tě vidím. Jednoho vyvrženého morvaně. Tady pod klobučkem. Haló. Huk máj. Já tě musím zaznamenat, že jsi trošku červený jako Indiána, rozumíš? Co?
Takže jsme Pagios Nikitas. Pagios Nikitas. Pagios Nikitas a jsme po totální bobří stezce. Taková menší lidožurská tady destinace. Ale je to krásný. Nechtěl bych to teda vidět v sezóně, jak to tady vypadá, ale jinak je to bomba. Kamarádi, dneska to bylo až do prdele. Písek měl tak 67 stupňů, takže mu popalen plosky. Chceš k tomu něco říct? Já jsem celá popálená, jsem úplně popálej. Ale museli jsme to mít prostě. A takže, jak to je? Subscribe. Odebírejte, držíte naplno. Mytos, reklama na Mytos. Jsou sklenice, že v nich mrzne to pivo. Mrzne. Jsme tady zase. Restaurace Kima, každému doporučujeme. Tram tra. A teďko, kamarádi, výšíme do tunelu. Kamarádi, tunel za 3 euro. Jo, subscribe. To bude 20 metrů. No za 3 euro bych to typoval na 20 metrů. Jedeme. Podle mě to je pod mořem, jedeme. Ty myslíš? No teď jedeme v tom, do Louvru, ne? Kde? V Louvru v Anglii, ne? Ale to je fakt pod mořem, koukej, jak to jde. Aha. Bez prdele. Ty kráso, tak hladka. Nesvítí ten pohled. Nesvítí. Taky nesvítí. On úplně si hejtno. Chci natočit tu nádheru. Takhle my to tady děláme. Jo, já to natáčím. A Monika je řidič. Takhle řídí. Na Joaninu, my jedeme. Tam jsme vyjeli. Se strašně rychle točíš, to stejně vůbec to všechno smažu, prostě tak to je. No jo, nenaděláš nic, nejsem žádnej ten kameraman. Myslím, že to natočím. Tady točili Jamesa Bonda. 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 Už jak bondáš. Bontáž. Vlastně James Bond je největší provozovatel bondáže. Bontáže. Tady je nějaká kaluž. Já jsem tak šťastný. Odločte vlevo, odločte vlevo. Jsem tam, je úplně hin. Musíme nějaký auto. Já jsem taky šťastný. Hello.
最後にアギアトリアーダを3つ回って明日2つ行けたらゾウの残りを。Hello. Klobouku jsem stačil ztratit. Takže jsem dostal takovýhle slušivý teďka, nevím, jestli to bude vidět, ale kamarádi, dostal jsem takovýhle bobří. Já zase zapomněl tady z toho mluvit. Bobří klobouk. Jo, takže subscribe, žijte naplno, jo. Prostě jo. Takže já udělám ještě tady. Anděl, jsi japonský turista. Co se ještě poleju? A to je klobouk bude v autě, nepryč. Ale ještě máme převážnou část toho klášteru ke zkouknutí. Tadyhle je město Kalampaka. Je to výhled jako pro bohy. Nezaplacení. Ale nic není vidět. Tady obrovský sud, to bude ten Dionýsův. Kozí! Sranda teda, no. Miminko. Tak to bylo dobrý. A oni si do ovenců toho baští. Je mi to úplně jedno. Rezervu, tak Kalambace musíme napojit auto i sebe. Kalambata. Počasíčko jsme měli načasovaný, dá se říct, na minutu. Koupili jsme si kefír a vyrazili na cestu zpátky. Po půl hodině už nás tady čekají skoro hovna s háčkama. Dáš mi za 3? Teď? Děkuji. Využívám natáčení, protože jsme tady chytli takovýhle týrák a ten nepředjedeme. Takže natáčím tadyhle to přicházející peklo. Na zahradě nás brzo opustili síly. Vůbec nebyli jsme oranžovat? Ne. Naše ranní nadšení je ten tam. Vracíme se, máme za sebou cca 500 km. Já už jsem odpad, tady je náhradní jezdec. A teď se blížíme v Preveze podvodnímu tunelu. Akorát nás bude mít, tak takovouhle náhodu, to je úplně dokonalý.
To je do hora. To by jsme chtěli. Ale dnes je to štěstí. Jsem byl poprvně nakoupit já se svojí angličtinou, tak doufám, že z toho neumřeme. Bobří buchta tady. No, nachýlili se to rychle, dneska poslední den. Ještě vypustím a jedem. Chceš řídit teďka? Ale on se pan Wilson vůbec jako neto. Ne. Neleskne, on propouští. Protože to je ze světla. Ze tmy do světla.